si vezmeme dneska za auto? Nějaký z legendárek. Ne, vezmu já už. Toho tak. A jdem jedno. Já být dobrý češtiny. Pepo. He, Pepa nás honí. Rukavitku. Za chvilku, Janičko, nemluv, jsem říkal. Já natáčím video, pak se na něj můžeš podívat, jo? 98 peněz, to je dost. Pak si koupíme zase nový auto, no. Jejda. No, tak škoda. Jsme nevypočítali, teď se mi to povede líp. Doufejme, že jo, lidi. Jedem. Jo, ještě jednu peníz. No, jako děláš si. Randu. Jeden peníz. Jeden peníz a umřem. Pojď vidět, dáš. Pojď. To je víc. Vezmu si jeden. Mám tak druhá. Gazali. Za chvilku. Jsem mluvil k sestřičce. To je nuda. Kdybych měl toho Níka, tak by to bylo větší zábava. To Níka z legendárek. Mně se to hrozně líbí. Už nám to kouří černě. Rychlák, Pepa zde. Oni mě zabili. Jsou zlí. Pepové. Vezmeme si to Níka, nebude. Jo, nejdřív vezmeme nějaké auto. Legendárku, prosím, už jsem nedlouho. No mi jedna legendárka mě padla. Komu nechci. Tak jako, co to je? Takovej Pepa. To Níka. Aspoň uvidíte, co dělá za schopnost Toník. Dobrý, co? A bere po 5 korunách. Základna. To miluju. Tady je nejvíc peníz. 10. On to tam projel, já bych chtěl taky. Doufám, že mě neukradl peněz. Peníze? Výleď. Yes! Jak mě jsem já tam byl. To je strašně rychle a nedá se ovládat. To nějak. Kurňo, teď o tom nevědem, ne? Jeden. Ona tady není. Ona šla sázet kaštany. Už máme 63 peněz. To je nice. Oj, ne. Pojď. Neumřeme, ne, že jo? Tak to bylo těsně. Jsme mi vědět hlavně. Jsem zasekl. Jsem chtěl teď říct, aby jsme tam nevěděli. Ne, pomoc. Nesmí zase. Tohle mě udělají vždycky. 93 peněz. Nebože. Blbý. Pardon, já jsem si grinu. Pambíček, jak říká můj malej bráška Honzík, který dneska má narozeniny a má 5 let. A Janička, my jsou dvojčátka. Mají 5 let. A zrovna v rádiu Orion říkali,
Všechno nejlepší narozeniny a zrovna oni měli, tento den jsme jediný za rok pustili Radio Orion. Mamka ho nesnáší, ale ona tady není, ona šla sázet ty kaštany. Zatím neví. Já si vydělám asi 200 a pak si koupíme 2 auta. A pak bychom to asi mohli ukončit. No ne. Pak dáme ještě pár her, pak si ještě tak 3 auta vydělám. Bude kratělčký, 10 do 10 minut. No 3 auta ne, tak jedno. No, vyděláme ještě 2 auta. Ty 200. Tohle je strašně dobrý ten toník, protože v korunách bere, to je dobrý, no. Máme teprve 3 hvězdy, jo. Ještě jsem nevěděl, hele, závodní dráha. Pepo, kam jdeš? Tam se zasekneš. Neměl jsem ti to říkat, budeme tady jezdit chvilku na závodní dráze. Ne, tak jsme se zasekli hodně dobře, blbě. Hele, nejlepší je, že když oni do mě narazej, takže hned vyletěj. Hop. Hej, Pepo, vedli. Už jsem v prdeli. Pepo, zkusím mě chytit, no. Kurý. Ne. Neděláš si srandu do vody. Vydělá. Ne, nekoupíme si auta. Nechce se nám. A nebudete to na mě říkat, že ne, Honzi? A teďka je 4:04. Takže star. Ne, kecáme. Ale mám zakázaný hrát, no a to je jedno. To teď no. Jsem skoro dělat to hodin. Dobrý. Honzíku, šikovnej seš. Oni staví teďka mozaiku, jestli víte, co to je. Takový tak, máte takovou předlohu, píte na to ty čtverečky barevný. No já jsem to taky postavil, já měl takovýho zombíka. Halloweenský jsme měli, oni měli. Můj prostřední brácha měl upíra, můj malej brácha měl toho, jak se tomu nadává, ducha. A Janička sestra má dýně a ta je nejhezčí, už dost skládala, hrozně pěkná je, hrozně. Má takový jenom 3 zuby. Ten můj zombík má jenom jakovej jeden typ vystyčuje. Hop. Jak jste by tam spadli? Spadněte tam vy... Debilové. To se mě hodně nepovedlo. Máme na 2 auta, nemáme, škoda. Chci si přesunout tu blbost. Na vrchu mě to trošku vadí u těch peníz. Když hraju někdy Minecraft takhle na mobilu. Janičko, kam jdeš? Ale Janičko, ona je někde pryč, chápeš? Ona není tady. Oni šli s taťkou někam sázet kaštany, já nevím, kde jsou. Tak já už bych to... Teď se zabijem. Teďka si koupíme ty 2 auta a ukončím to. Mám stejně málo procent baterie. To nevadí. Koupíme si 2, no. Jo, můžeš, Ani. Mám plno aut Hot Wheels. Ne! Já už myslel, že to legendárka, jak jsem se díval na Ani. Ale jo, máme nový. Pojď. Rejr, to je nejhorší. Komu on je lepší? No, po 10. už pojď. No, po 11. Mě spadl Speedy. Tak lidi, čau, já vám ještě ukážu všechny moje auta. Tady z vrchu. Tady ten úplně první. Pak tady tohle. To jsme teďka dostali, že? Tohle, ten nehnus. Já už to asi ukončím. Tak čau lidi, čau.